prasátko Pepa. Tohle je můj bratříček Tom. A moje maminka. A tohle můj tatínek. Urania uvádí prasátko Pepa. Časová schránka. Pepa a její kamarádi jsou ve školce. Děti, dnes budeme vytvářet časovou schránku. Co je časová schránka? Časová schránka je něco, co ukáže lidem v budoucnosti, jak jsme žili my. Jak? Dáme něco mimořádného do tohoto pouzdra a potom ho spolu pěkně zakopeme na zahradě. Vyroste to? Ne, Zuzko, setrvá to v zemi po dlouhá léta. Tak co bychom měli dát dovnitř? Komiks! Velmi dobře, Pepo. Ne, hudbu. Velmi dobře, Zuzko. Hračku! Ne. Minci! Známky! Mrkev? Ty máš mrkvičku ráda, viď, Rebeko? Ano. Všechny tyhle věci jsou skvělé na znázornění našeho denního života. Paní Gazelo, jak bude budoucnost vypadat? Jak myslíš, že bude vypadat? Myslím, že v budoucnosti budu žít na měsíci. A všichni moji kamarádi mě přiletí navštívit. A já poletím vesmírnou raketou. Teď nahrajeme zprávu pro lidi z budoucnosti. Pozdravte budoucnost. Ahoj budoucnosti. Všichni teď už nejspíš bydlíte na měsíci. A jezdíte na prázdniny na Mars? A létáte kolem vesmírnými raketami. Úžasné. Je téměř čas jít domů a všichni rodiče již dorazili. Mami, tati, dělali jsme časovou schránku. A pan Pašík, jdete včas, abyste nám pomohl vykopat díru. Ale samozřejmě. Tatínek kope díru pro časovou schránku na školní zahradě. Tak. Můžeme to už vykopat? Haha, kde pak? Schránka se trvá v zemi dlouhá léta. Ale já nemůžu čekat tak dlouho. Pepo, ty jsi stejná jako tvůj tatínek, když byl malý. Opravdu? Ano, pamatuju si to, když jsem byla jeho učitelka. Vy jste učila mého tatínka? Ano, vyučovala jsem vaše maminky i tatínky, je to tak? Ano, paní Gazelo. Když byli vaši rodiče ještě malí, taky dělali časovou schránku. Ano, dělali. Zakopali jsme ji vedle malého stromku. Můžeme ji vykopat? Ano, myslím, že jsme ji zakopali přímo tady. Myslel jsem, že to byl mnohem menší strom. Vždyť to už je moc, moc dávno a ten strom od té doby trochu vyrostl. Něco jsem tu našel. Naše stará časová schránka. Hurá! Už se nemůžu dočkat. Ustupte kousek, děti. Ano, paní Gazelo. Co pak to tu máme? Starý komiks. To byl můj oblíbený komiks. Plechová hračka. Moje oblíbená hračka. Hudba. Moje oblíbená nahrávka. A ještě jedna velmi stará mrkev. Ta je moje. Výborná volba, mami. A video nahrávku vašich maminek a tatínků, když byli malí. Kdo je to malé prasátko s brýlemi? To je pan Pašík. A to jsem já? Ahoj budoucnosti. Ty jsi měl tak pisklavý hlas. Teď už nejspíš bydlíte na měsíci. Popleta malý tatínek. Dělání časových schránek je velká legrace a jejich nalezení je ještě lepší. Pro Urania SRO vyrobilo BZ Studio v roce 2011.